Překlad Dita Ackermanová, zvuk Jaroslav Kosán, asistent režie Jiří Kvasnička, produkce a režie českého znění Petr Jan Svoboda. České znění připravila agentura Erasmus. Vyrobila Nova 1994. Vždy něco nového. Je váš odpad už zase ucpaný? Voda téměř neodtéká a ten hnusný zápach? Agresivní chemické čističe mohou uvolňovat toxické výpary a časem poškodit potrubí. Spirály nebo zvony by mohly uvolnit armatury a těsnění. A než si vůbec všimnete poškození vodou, bude to opravdu drahé. Skoncujte s tím! S použitím Pure 100 Drain Free, zcela novým čističem odpadu